Vás vítám u dalšího videa. Tady tu hru jsem zapomněl zapnout, nebo zapomněl jsem ji natáčet hnedka z začátku. A už mám jeden kill. A hra mě šla pod taretu. Trošku se jí to nevyplatilo. A fakt jenom trošinku se jí to nevyplatilo. A hry, ne, nechoď po mně. Nechoď po mně. Ty mě dáš, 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 ne, tak to asi ne, Fis je tam, takže super. Druhý kill. Tak to bude dobrý, jestli nás takhle bude feedit. Feedni nás. Feedni nás. Zatím zůstanem. Zatím pušovat nebudem. Budem se brát miniony. Ten Fis mi sem půjde. Já si to tady. Dobrý. Fis je jednička. A hry už má 0-2. A je tady. No, už jdem back. No, tak Rengar. Rengar, ten bude nafíděnej taky, takže... To není zase tak dobrý, co postavíme první cooldown mana regen. Postavíme tohle proti ní. Co nám regeneruje rychle mana. Oh, dobře voní. Hezky voní. A hrinka tady je. Máme 0-3-0 máme. Takže super. Já se omlouvám, že jsem to nezapnul hnedka z začátku, já jsem na to fakt zapomněl. Že vyšla pod tarety. Já se vím, že mi sem půjde ten Rengar, aby mi dal Rendy. Rengar je stejně nebezpečný. Dáme si sem Vardu pro jistotu. Fak, já lazitovat vůbec neumím. To, tak teď jsem měl štěstí s těma minionama. A že by Ahri... Já si pro toho Rengara zatím asi nepůjdu. On je přece jenom víc feedlej než já. Teď jsem to nestih. Jo, jo. A on fakt asi odešel. On fakt asi odešel.
Máme aspoň klid na farmení. Já mám klid na farmení. No, dobrý. Mám 31 milionů. Rengarich má 27. Skrátka 20 na to, že to je trojka, tak jako je fakt dobrá. To celkem jde, pobraní minionu. Jdeme sem. Dobrý, mám sedmička. Máme tady klídeček. Musíme si Ečko. A hrinka nám sem zase přišla, jo. Dá se dostala. Jenom přijde a už dostává, tak to bych nechtěl. No, že ten Rengar prostě jim vyhraje hru. Už má 7-2, že jo? A já si pro něj dojdu, pro svini. Já si pro něj dojdu. Kolik má? 200. Tady si počkáme. Ježišmarja, nevadí. Ale killli jsme toho. Killli jsme Rengara, byl hlavní. Takže teď se nakopíme itemy. Tady půjdeme do kloboučku, nějaký jelíčky. A půjdeme zase na tu Aharinku, si na ní dát killa. Na tom botu si to celkem dává, ne? Bram mám 1-2, tak jasně, no, tak Kalista to feedí. Jako, no, a Rivenka jde na moji lineu. Ani náhodou. Zle. Otáhni si na svoji lineu. Ten Rengar mi sem půjde, on mi to bude chtít oplatit, ne, že ne. Teď mi sem jde už. Jsem vytažen, nejde sem. Rengar. Já zase zmizím. Tady odsaď. A dojdu si pro něj. Jo, tak ona to feedí. Ta Rivena, úžasné. A je mrtvej. Tak dojdem si, to vyjelíkuju a dojdem si pro hrinku. Dojdeme si pro ní. Jenom se na ní přitáhneme.
Nazdar. No jo, ono, fyzik je dost dobrý čem. Jdem back. Tak se ještě jednou omlouvám, že jsem vám tu hru nepustil od začátku, ale já na to fakt zapomněl. No ale tak snad to bude stát za to. Takže, klobučis, tak vezmeme tohleto. Co tady máme? No, tak si jen tohle, to nevadí. Mám aspoň něco, nějaký ty líčky. 4 stačí. Ta Rivena a ta Fiora, nevím jestli je úplně... Hej, dobře, on, dělej! No to ne, to ne. Dobře, už má 10-4. Já si dojdu pro Heimera. A potom půjdu gank bot. Neboj se Heimerdingere. Já na něj nepo... Ježiš, já na něj nepoužil. Sma... Ne, ignite, ne. Já jsem vůl. Já na něj nepoužil ignite. Ne. Nevadí, máme 8-2. To se nesmí stát. Máme v podstatě stejný 8-2-1, takže máme stejný skóre jako Rengar. Ten nemá dostavený ještě ani jeden item. Jdu jim tady pomoct. Safe tower. Dobře, no. Tak kde jste, hošani? Dobrý. Tak zajistili jsme si killa. Budeš sem. Nazdar. Tak nemáme manu. Dojdem si back. Top celkem pušou. Takže půjdem na top. A zničím Rengara. Tak, ano. Tady si koupím tohleto. A jdem zničit Rengara snad. Snad jemu vždycky zbyde hrozně malinko HPček. Tak proto teďka sundáme tohodle. Přitáhnem se na něj, vyvéčkuju ho a nazdar. Ježíš, ne. Nazdar. Ne. To si děláš srandu. Na takovou dálku. Kolik má Heimer? Na takovou dálku mě ta tareta dá, odsaď sem! No, teď je zase tady voleno. OK, no, takže fakt dobrý. Prostě noob team. No, já nevím, kam mám dřív skákat. Tady si dojdem pro dabla. Dojdem si pro dabla.
Ale tak to nemá cenu, když vidí Rengara. Fakt, má, to nemá cenu. Nemá to cenu. Proč se snažím? Proč se snažím? Nazdar. Tady se tomu vyhne tomu Ignitu takhle. Rengar je dole. Celkem se odáváme tak. Máme tady tohle, co toho postavíme lidi bejny. Jdu pomoc na bot. Jo, tak ale tak to táhni o tam tať jako. Tak ta si mě dobře vyndala. To musím uznat, ta si mě dobře dala. Ta si mě dobře dala. Teď mu dobře escapela. To on jí do toho ještě vleze. Rengar má 15-5, já mám 14-4, jedna no. Je to hodně vyrovnaný, no. No tak Rivena, Ježíši Maria, zase do něj půjdeš a zase do něj, zase na něm hebneš. Akorát úplně zbytečný. Aspoň, že to mám já. A jdu si potom na bot pro ně. Hluska na to, že je trojka, tak to hraje hodně dobře. To bude nějaký čem, to bude nějaký hráč, který má třeba 30. A teďka hraje za menší levely, aby chytal to a dával si to. Protože tady to by trojka nezahrála. V žádném případě, když to trojka nezahrála. Dobře mě vyndal, no. Sedmnáct pět, Rengar 16-6. Takže už máme lepší skóre než on, což je dobře. Nezdrhne, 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 jestli vám zdrhne. Máte štěstí. Když vám nezdrhnu. Kolik bere ulti na 700? To dobrý. To mám napojištěný. To stojí víc. Draka si vemou. Mají ho oni. Takže teď jde pro Kalistu. Pro Rivenku teda já se jdu pro ohled. Ne, do tam nejdřív pomoc do teamfightu. Noob.
Já jsem se úplně našel. Bylo zbytečný. Aspoň, jo, dobrý, aspoň mě zabil tady ten a nemá kvadru. Super. Aspoň, že tak kopíme si tohle, toto se hodně nevyplatilo, tady to si na nás celkem dobře počkali. Škoda, že mi nevyšla ta ulta na toho Rengara. Koupíme Lichbane, co to dá, aby ty tam měli speed, jasně. No, tak to už ne. Rengar je na pušování hodně dobrý. Tady ta hra byla ze začátku prohraná. Tady to nemohlo být jinak. No, aspoň, že jí má Fizz, aspoň, že tak za 19 sekund naběhne ultina. A my můžeme mu to přeskypnout. Ježiši Maria. Ne! Ježiš, kdybych měl ultinu, no! Ne! Kdyby to dávalo víc tohle, co že to dává strašně málo. Prostě 2,55, no. A my jdeme. Aha, no. Takže dobrý, no. Takže reportnu celý tým. Ano. Takže report za celý tým. Já chci reportnout. No nic, takže já se s vámi u tohohle videa loučím, mé jméno je Luko8 a čus.